Merge Predator. Ceto Red Mutant, se vă care Targaryen. I-am plăgea! I-am plăgea! Gă-gă! Se poate fi na plăgea. Se poate fi na plăgea cu barbe. Neve mi-a arătat sus. Raimi... Material. Hele, dark leather. Dark leather? Jo. Jak to vypadá barva? Ne, hele, taková... Jak to vypadá barva? Ne, hele, taková mrtě šedá, jakoby kůra nějaká. Kůra, okej. Okay. Jo, vidím, no. A paterné imperiál. I co? Paterné imperiál. I co? Imperiál. Imperiál. Imperial. Čekaj. Co vypadá? Takovej... Takovej wrestler. Takovej wrestler? Prostě jak mají wrestler, že ty masky, vole, tak takový prostě oči tam jsou takový. Hm, jako Yggdrasil. Maska, jo, vidím. Imperial, vážně. Ano. Já si prdel, I'm the great leader and I can't read. We're being raped by the Chinese. I'll make these China dogs mine. Já jsem to neposral, neboj se. No určitě. Jo, jestli ještě jednou do mě budeš rapat, tak na tebe seru už fakt, ale už mě to nebaví. A to není rapaní, tohle to je prostě salána rapaní, když mi říkáš něco o mámě. Aha. Dobra. Posral se, Biku. Máme poslední pager. Last pager, Ondro, last pager. Tak se ještě vy, mastere. Jaha. Posbírejte všechno, to nemůže. Ondro, kolik tam máš ještě těch? Jedna. Už tady není nikdo dole, jo? Jeden možná. No, jsou tady tři, vypl. No, jsou tady tři, on jenom Ondra nemůže koukat. Dobrý, oni jsou fakt neviditelní. No. No. To je civilista. Slyšíš to prostě něco? Ano. A to je 4-3 recording. Bronk gate. Uh-huh. Máte něco? No ne. Pohobujte všechno. Oh fuck. No. Může mě nějaká suka zvednout? Tak víš, že zvednout. Víš, že zvednout zase. Dead, položte to. Položte ty body bagy, všichni položte body bagy na zem, prosím. Ondro? Ne. Nemáme asi, jako kdyby jsme vzali medic pack. Když já budu celý život pingl nebo kuchařiček. Myslím si, že jsem jako trošičku to chytřejšího původu a neopatí, co myslím, co myslí sám zakladač. Chytřejšího původu, vole, těch ten kokot má vystudovaný skoro Harvard, vole. Nemám platit, co to je zakladač. Ne, co je to zakladač? Na stavbě něco myslím. No jak myslíte, něco na stavbě?
jakoby, že máš nějaký basic, nějaký princip, nějakou základní strukturální myšlenku, aby celá ta realizace, ten kompletní projekt mohl být zrealizován. To jenom jakoby staráš o ten stroj. Kámo, 5 vteřin předtím, vtf. Jakože to je 5 vteřin. 5 vteřin předtím, než jsem mohl na ten extrémně. Je to 3,9. Tady je 0,005. Tady je 3,9, já to mám přesně. Tak se pojď podívat sem ty knechte. Já mám 3,9, tak budem počítat, jo. Budem počítat. 3, 2, 1, tak 1, 2, 3, 4. Haha. Není, není, tohle je prostě, že Pejdy to má spoždění, ten čas měl vždycky Pejdy spožděný. Takový nosty a pobeku, ten spolný. Maser. Maser nos to. No prostě to nos. No prostě nemůžeš nosit ty. Já jdu to nosit mrtvoly, pobokovat všechno. Jo, jen se běž dát další hardriver na to nanošení, nechci na ty hlub. Jak jsi mi řekl? Ondrášku. Ano. On ti řekl Gemře, jak jsem taky tendenčně to řekl. Gemře. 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 To znamená v překladu zázvor. Do angličtiny. Ginger, to je ginger, kámo. Jakoby. Ale já jsem to vymyslel, protože jsem nevěděl, jaký jsem si měl tehdy dát někdo vovka. A tak mě napadlo more Gerber, Gamber. Jako hry? Jasně. Kam nosíme, kurva? Proč do prvního vagonu, vole? A tady se to nedá rozložit, kámo? Tady, tady to je, už to bude tady, borci. My jsme byli dole, takže budeme tady. Aha. Jo, těžká matematika. Jo, no, protože gymnázium. No, není jak mis učňáku. Ano, bože. To se děláš, piču. Kolik vás bylo v rodině? 4. A už škoda, to je hodně, kámo. To už je kurva hodně. Takže máma umřela. Ježiš, to je příšerný. Nebože. A tobě kolik, jestli si můžu zeptat? Ty jsi chytrý, vole, Sebastiane, přilož mi to. Co, promiň, promiň. Pro... To jsou Kristovy léta. Kristovy léta? Ano. To jsou... 25 až 35, jestli to říkám dobře. Tak 15 až 20. Ano, ano, ano. 33, no. Tobě je 33. Ty vole, hoši. Borci, nenoste to na druhou stranu, borci, nenoste to na druhou stranu. Mně je 18, tomu borcovi, vole, co nás tady celou dobu buzeruje, je 15, ty vole, a my se tady utahujeme z 33-letýho pána. My. Ondro, respektuj slova my a... Ty jsi začal. Já, promiň, jaký jsem řekl, ani špatnou věc. Nevím, ale začal. Ne, nezačal, abych se nedobudil. A ono je pravda v tom, že nikdo neřekne nic špatnýho. On má i děti, kam. On je lepší než mě. Ale přijde mi, že zní tak na 25. Jo, ona zní hrozně mladý. Koloušek. Ježiš, ty hoši. To potratí borce. Vlastně, jo, jaj, kámo, tak ty vole, tak to abych to děti udělal stejnější, vole. Že jo.
a on se nakonec stal tím závazným. Já jsem mám dobře, já jsem nestěžil. Ty jsi o 5 let mladší než můj šéf kuchař, nebo už jakoby o 6, než jeden můj šéf kuchař, co jsem dělal na odloučeném, jako na praktiku, ve škole, na odloučeném pracovišti v jiný hospodě. Vole, ten vypadá na 50, vole, ty mi tady sníš na 25, to já prostě super strašně. To ani ne. Baví tě chvilku, řekni třeba něco. Řekni něco anglicky jako. Tak jako trošku s přízvukem, abych jako si mohl přehnat třeba, abych si vzpomněl, jako jsem myslel. Možná Jacksepticeye. Myslím, že zahraniční, jako Jacksepticeye trošku. Možná trošku jako nenachrchvánej Martin Rosa. Nenachrchvánej Martin Rosa. Vybrala tě o něco ta ženská?